Základní a univerzální reakcí na ohrožení či stres je boj nebo útěk. Na biologické úrovni je jedno, zda se jedná o ohrožení skutečné nebo domnělé. Pokud si situace vyžaduje agresivitu, bude ohrožený tvor bojovat. Pokud je pravděpodobnost, že v boji prohraje, bude utíkat. Tyto možnosti nejsou promyšlené. Jsou instinktivně řízené plazím mozkem a limbickým systémem. Pokud ani boj, ani útěk nezajistí bezpečí, jsou živočichové vybavení ještě jedním obranným mechanismem. A tím je reakce nehybnosti. Zamrznutí. Je rovnocenná a stejně důležitá jako dvě předchozí strategie. Přesto bývá často přehlížena. V mnohých situacích je hraní mrtvého brouka nejlepší možností volby. Příroda nehodnotí, která ze strategií je nejlepší. Pro zvířata není zamrznutí znakem slabosti či nepřiměřenosti. Ani my bychom ho tak neměli vnímat. Některé události kolem nás nemůžeme změnit. Můžeme však ovlivnit sebe a svoje prožívání.